druh rezinuální představ. Doktore, uklidněte se. No tak, to jsem přece já, Marty. Ne, to nejsi ty. Poslal jsem tě do budoucnosti. To je pravda, doktore, ale už jsem zpátky, vrátil jsem se. To si nic nepamatujete, bacel jste sebou o zem a já vás dopravil domů. To nemůže být pravda. Ty tu nejsi. To nedává smysl, když to si. Nemůžu věřit tomu, že bys to byl. Doktore, já jsem tady. Do roku 55 jsme se vrátili spolu s vámi z roku 85, protože jsme potřebovali získat od Biffa tu knihu. A když už jsem ji měl, tak vaše já z roku 85 sedělo v DeLoreanu, do kterého praštil blesk a odneslo vás to do roku 1885. Říkáš 1885? To je velice zajímavá historka, hochu z budoucnosti, ale něco mi na tom nedává smysl. Když je moje já z budoucnosti teď v minulosti, jak o tom můžeš vědět? Poslal jste mi dopis.